Tak, další cena je vánoční stromeček. Vánoční stromeček má tu výhodu, že kromě sexuálního ho můžete používat ještě příští rok, další rok. Tomu ještě dostanete epesního kulicha. Číslo vylosováno 123. Číslo 123. No ještě kulich tam je na tom. Zatím, co bude další? Další cena, kterou budeme losovat, bude lahev s obalem. To je vnitř obal v té lahvi, jak se dává. A budeme že cítilo sluníčko. Lahev je ze speciálního plastu, který nesladí, když to v tom topici necháte 14 dnů. Tu šťávu na sluníčku. Tak. No ono to nefunguje úplně, ale aspoň trošku. Číslo 151. Cože? Lahev. Dobrý děl. Tak potřeboval na záchod, nebo co? Dobře to hala vytáhla. Máš to Matějko, malá.